My vás vítáme u dalšího videa a v dnešním videu vám ukážem, jak se tvoří s 3D perem. Tohle je Káťa. Ahoj. A já tady mám speciální pero, který je pro děti od 8 let. Kolik je dí, Káťo? 8. 8. Takže si vyzkoušíme, jestli Káťa bude tak šikovná a to 3D pero zvládne. Já vám tady za chvilku ukážu, jaký je rozdíl mezi tím dětským perem a tím normálním. Jde z toho právě třeba udělat cokoliv pro panenku, jakože čepice, boty, náramky a podobné věci. Nebo tady máme jakýhle brejle, ty dělou z nevda. A pak já jsem včera zkoušela dělat takovýhle vykrajovátka, ale chtěla jsem jich udělat víc, ale nestihla jsem to. Nicméně to nemusí být jenom vykrajovátka. Může z toho být i šablona nakreslení, anebo když se toho udělá víc, Elička už nám to rozbaluje, když se toho udělá víc, tak se to dá třeba zavěsit na zeď a udělat se z toho závisná dekorace. Co to je? Takže já tohleto sundávám ze stolu a jdu poprvé Kátě ukázat, jak vypadá to 3D pero, protože to ještě neviděla vy. Tak já už jsem všechno vyndala. A já tady mám 3D Simo Mini 2 a Káťa tady má, přečteš to? 3D Simo. Tak, já mám 3D Simo Mini 2, Káťa má 3D Simo a konkrétně se to jmenuje Bis. Káči, tady pak můžeš to teda odklopit a když to odklopíš, tak uvidíš, co je hodně. Tak to odklop a podívej se. Co na to říkáš? Co je tohle, to znáš, ne? Baterka. Nabíječka, ano. Tohle to dá se to 3D pero. A tohle? To jsou ty. Tak, tady v té knížce, nebo takhle, balení teda obsahuje náplň, 3D pero, nabíječku a pak je tady takováhle knížka a Káťa se do ní podívá a hned vám řekne, co v té knížce je. Tady je přesně napsané, jak se používá pero na první použití. Co se s tím dá všechno dělat, že můžeš obkreslovat, přebarvovat i kreslit do vzduchu. A tady už máme přesně šablony na to, na dětské malůvky, aby to pro ty děti nebylo tak složitý s tím kreslit. Vypadá takhle, že vlastně na jedné straně je vždycky, jak to má vypadat, a na druhé straně je šablona. Tak jsou tady rakety. Tady má motýlka. To zase návod asi hejbe křídlama. Tak jo, já nechám Kačenku, ať se prolistuje dětskou knížku, ať se tam najde něco, co bude vyrábět. Nebo ty víš, co by si chtěla vyrábět sama, nebo se podíváš do ty knížky? Podívám do ty knížky. Podíváš. Tak, Káťa se jde teda podívat, ono se to prohlídne a já vám mezi tím vysvětlím rozdíl, jaký je teda mezi tím dětským a mezi tím dospěláckým. Tak, Káťa už vybírá a já začnu asi tím dětským perem, já ho tady spojím. To dětský pero se dělá ve vícero barvách. Takový základní rozdíl už i při zapnutí je ten, že to dětský, k tomu dětskému nepotřebujete mobilní aplikaci. U toho normálního 3D Simo Mini 2 už aplikaci na telefonu potřebujete. Já jsem ho zapínala na frajerku bez návodu. Mohla jsem teda přijít na to, jak se to 3D Simo Mini 2 zapíná, když to tady u toho dětského to bylo jednodušší. To je takový ten základní rozdíl při spuštění. Dalším rozdílem je, že do 3D Simo Mini 2 se používají takovýhle dlouhý, kroutivý náplně, které jsou z různých materiálů, které si právě musíte nastavit v té aplikaci. A do toho dětského jsou jenom takovýhle rovný, kratší náplně, které tam teda aplikujete dovnitř úplně stejným způsobem jako u toho 3D Simo Mini 2. Dalším ještě rozdílem, který mezi tím je u toho 3D psaní, tak je to, že když u dětského pera se díl podrží ta spoušť, která vytlačuje tu náplň a bude se to držet teda díl, tak ta náplň potom už teče sama a musí se to zastavit. Když to tady u toho, když to budete držet dlouhou dobu, tak se to prostě nezapne a když v tu chvíli, kdy to pustíte, tak to přestane týct. Když to u toho dětského, to teče pořád a pak to musíte vypnout. Já teda tady ještě vybalím to 3D Simo Mini 2 a tak vidíte, o čem se tady celou dobu bavím. To 3D Simo Mini 2, to dospělácký, vypadá teda takhle. To dětský pero má jednu jedinou vlastnost, kterou umí, a to je to 3D psaní. Když to u toho 3D Simo Mini 2, ten má strašně, ale strašně moc funkcí. Dá se s ním 3D kreslit, dá se s tím řezat, dá se s tím vypalovat do dřeva a je tady neskutečně mnoho, fakt mnoho prostě funkcí a hlavně neskutečně možností, jak to využít. Já jsem z toho úplně odvařená a můžu vám říct, že bych potřeba třeba rok na to, abych nakreslila všechno a mohla to vyzkoušet a pak vám to teda jako ukazovat, protože mám neskutečně v hlavě nápadů a hlavně s tímhle to není tak jednoduchý a je u toho potřeba určitě nějaký trénink. Jestli se chcete podívat na lidi, kteří mají v sobě kreativního ducha, tak já vám dám dolů odkaz a můžete se podívat, co jsou schopní lidi s tím vytvořit. Jo, taky vám samozřejmě dám dolů odkazy na to, kde se to dá pořídit. Tak Kači, do čeho půjdeš?
od té čelenky. Budeš dělat čelenku, jo, kočičí. Já si myslím, že to je super, protože to není na zas tak dlouho, že to budeme mít i rychle hotový, že by to nemělo být náročný. Tu tvoji máme zaplou a jakou barvu chci začít? Červenou. Červenou. Takže první tam napojíme tu červenou. Jinak to dětský pero obsahuje jenom 3 tlačítka. To jedno je samozřejmě na to, aby to z toho teklo. Tím jedním se to zapíná a vypíná a to třetí je na vyndávání tuhy. Víš, když chceš třeba změnit barvu, jdeme se teda podívat na to, jak Káťa bude šikovná. Když se vám něco nepovede nebo zjistíte, že jste to pak udělali ve špatné velikosti, tak to stačí rozstříhnout, nalomit a můžete to pořád obnovovat, pořád dokreslovat, pořád vymýšlet jinak. Já jsem včera začala teda, když se dělá to ty šablony na to kreslení a nebo modelinu, tak teď se vrhnu na to, abych to dodělala, už tam mám kytičku a mám tam ptáčka, tak teď udělám ještě 4 lístek. Jinak teda, co jsem ještě chtěla, tak samozřejmě k tomu existují i takovýhle knížky, k tomu dospěláckému, kde máte taky spoustu nápadů toho, co udělat, jsou tam návody, jsou tam šablony, těch možností je fakt strašně moc. Mám tady ještě i vedle toho šablony na lapatě snů, různý koše, držáky, je toho fakt strašně moc, prostě všechny věci, které jsou z plastu, tak vlastně tou tuškou můžete vyrobit. A jak jsem říkala, jak tomu svému peru, mám teda aplikaci, která se jmenuje 3Decimo a mám tady teda nastavení na 3D psaní, na pálení, na řezání a je to fakt jak u zubaře, viď? Že jo, taková vrtačka. Nastavím si tam teda přes Bluetooth propojení s tím 3D simem, nastavím si tu stupně a můžu dát náplň do toho teda a můžu začít kreslit. Tak, já už mám svůj 4 lístek dodělaný. Když si to udělá, tak to vypadá takhle. Samozřejmě tady mám ještě nůžky, abych to vystříhala, aby to byla fakt šablona taková, jaká má být. Káťa tady furt vytváří tu svoji čelenku, už to za chvíli taky bude mít hotový a já to jdu teda vystříhat. Ještě mi došlo, že jsem vám zapomněla říct, že jsem se nemohla vzpomenout, co je ta čtvrtá věc, kromě teda, co to umí, to dospělácký 3D Simo, že to vlastně umí i pájet. To mi úplně vypadlo. Takže je to vlastně na řezání, 3D kreslení, pájení a vyrývání do toho dřeva. Nejlepší na tom samozřejmě je, že je to český výrobek. Že je to normálně kompletovaný v České republice a to konkrétně v Praze. No a je to prostě výrobek pro, je to vlastně produkt pro veškerý modeláře, kreativce, třezbáře a kutily domácí, že jo. No a co se mi na tom nejvíc líbí, tak do budoucna samozřejmě by k tomu měla být i vrtačka, a nějaký elektrický šroubovák a nevím co všechno, takže za chvíli z toho už bude takový produkt, co nahradí veškerých dalších 10 věcí, které vám v pobytě a třeba se blbě skladujou, tak tady se na tom se akorát budu měnit v nástavce. Co Kačí ty, co si myslíš o tom peru? Jde ti to? Mhm. Jo, a baví tě to? Jo. A chtěla bys mít něco takového doma? Užila bys to, vytvářela bys si? Jo. A když už víš, jak to funguje, co bys si z toho třeba dělala? Nevím. Něco třeba panenkám nebo pečopákům, ty máš ráda pečopáky, že jo? Jo. A co bys si s ním mohla udělat? Napadá ti něco, co by jim šlo udělat? Třeba jsem jim dělala malinkou čelenku anebo sutínku. Jo, oblečky vlastně, no. Pečopákům by šly taky, nebo nějaký domečky, vany, bazén třeba. Ten by mohl být i jednoduchý, viď? Něco takového, takže s tím se fajn dá dělat prostě úplně všechno. Tak, můžu vás vítáme zpátky, jsme tu teď všichni, i naše špinavá Eliška. Já jsem si vzala ty brýle. Tak, já jsem tady teď teda dodělávala ten 4 lístek, to je to zelený. Mám tady 4 lístek teda, kytičku a toho ptáčka. Ještě tady máme, podeš mi tu čepici, Káťo? Ano, tady. Tady máme ještě čepici pro Babyborn. Máme tady malou Babyborn. A Káťa udělala co? Čelenku kočičí. Jdeš si na hlavu? Jo. Tak, Káťa už má taky čelenku na hlavě. Co na to říkáš, Káťo, líbí se ti to? Jo. Budeš tvořit taky? Jo. Jo, tak jo. Tak co, Káťo, jak se ti líbilo natáčení? Dobře. Je to superový? Jo. A víš, že to takhle chodí, když to pak vidíš na YouTube? Ty taky koukáš na nějaký YouTubery, viď? Jo. Koukáš? A na koho koukáš? Na Aničku Šulcovou. Budeš ti znovu zase někdy natáčet? Jo. Budeme natáčet spolu, tak jo? Tak máme pro vás speciální úkol, pokud byste chtěli další video s Káťou, nechte tady třeba dále Sicíl,
Dejte 500 lajků, pokud chcete další video s Káťou. My se na vás třeba budeme těšit u dalšího videa. Vy se mějte krásně, nezapomeňte přihlásit odběr. Veškerý odkazy, který potřebujete, najdete dole v bio. A mějte se hezky. Ahoj! Hotovo, plácni. Je to za ráno.